Кроуфорд против Бенавидеса. Поединок двух непобедимых боксеров. Принципиальный бой за титул чемпиона. На кого поставишь ты? Переходи на Parimatch по ссылке в описании, выбери своего чемпиона и получи денежный бонус. 82,7 кг. Леворукий. 35 лет. Репрезентант France MMA. Под тренером Каменем Георгиевым. Profesionální bilance čítá 16 vítězství, pouze 5 porážek. To je vizitka bulharského bíce Denio Topalský. Proti němu se postaví za červený roh 190 cm měřící, 28 let, 84,2 kg. Reprezentant MMA Monster, Ankos MMA a The Money Teamu. Trenéři Kníže, Barta, Kočilský. Profesionální MMA zápasník od roku 2012. Jeho zápasová bilance zní 17 vítězství, pouze 6 porážek. Česko-uzbecká superstar Mahmud Vše už je připraveno na odstartování předposledního zápasu na XFN 12 Plzni. Mahmud Muradov versus Dejan Topalský. Pokud bych na stupnici zápasu od jedničky do tří a jednička by byla top, tak na tenhle ten zápas jsem se těšil úplně nejvíce. Topalský drží střed klece, ale myslím si, že Muradov bude čekat na jeden ze svých prvních nebezpečných výpadů, protože to je přesně jeho práce, nebojí se do toho jít. On dává tvrdé rány, umí i tvrdé přijmout. Tady je hezký high kick. Pěkný hlava. Zatím velmi opatrně oba dva uklouzli. Tak tady si to bude muset utřít, to je jasné, protože zvláště kolem těch reklam, které jsou nalepené na podlaze, tak to tam může hodně kouzat. Je tam vidět ještě nějaká voda, asi od vod. Už je to v pořádku. Možná to ještě byla vodička od Carlose Vémoly. I takové okamžiky se v XFN stávají. Kročíme dále a Muradov toho okamžitě využil. Dobrá kombinace 1-2, ale Topalský si to pohlídal. Pěkně vystartoval. Topalský se ale... Krásný hod! Muradova! Takže si tam spojil ruce a využil to momentum síly a poslal Topalského k zemi. Ale ten rychle vstává. Všiml jsi, Michale, to bylo skoro do 2,5 metrové výšky a pak letěl na zem. Topalský dobře kontroluje levou ruku. Muradova. Tohle bude velmi tvrdý zápas. Ale sympatické na Muradovovi, on to tomhle mluvil, přestože už má stavovat s malým týmem a z něj by mohl jít do Bellatoru a respektive se něco takového připravuje. Tak on tady nechce mít žádné přípravné zápasy, chce prostě mít těžké soupeře a i Ramirez v Fotoareně byl velmi těžký soupeř a Topalský rozhodně také bude náročný. Sok tady dobré koleno, ale Topalský znovu velice pozorný. Pokud se podíváme na kariéru Muradova, nádherný, tak on šel neskutečně za ten rok nahoru. To, co dokázal Muradov, tak to je opravdu neuvěřitelné. Teďka nádherně kontroluje Topalskýho. A ostré koleno. A teď pocit, že trefil oko do konce.
Topalského. Dvě minuty a 20 vteřin do konce prvního kola. Teď si potřebuje Muradov odpočinout po těch hodech, kdy prostě kontroloval Topalského. Zatím Topalský jakoby se bránil všem útokům Muradova. Pěkně. A máme i dokonce úsměv. Minuta 40 do konce. Škoda. Promáchnul Muradov, pravačka. Je vidět, jak chlapi mají mezi sebou velký respekt. No, ty záda od Topalského vypadají opravdu hodně špatně. Je to skutečně z velké výšky, jak se říká. Další high kick, ale Topalský bez problému, krásně se vyhýbá, má dobré oko. Nádherné krytí. Jakoby Topalský předvídal všechny rány a čeká na tu příležitost zaútočit. Myslím, že ta levá zadní by mohla hodně hrozit. Nabíjí si tam. Ah, to bylo velmi tvrdé, ale vykryté. Tvrdá pravá! Topalský na zemi. To bylo nádherné. Ale stále pozorný je, stále je ducha přítomný. Muradov cítí. V zápase tvrdé lokty, abychom měli další ground and pound po loktech. Topalský se stále vyhýbá. Ještě se brání, teď mu utekl. 20 vteřin do konce prvního kola, Muradov asi tohle chce pohlídat. Ještě kladivá loket, no, pěsti. Topalský má tvrdou hlavu. To je neuvěřitelné, jak Topalský odolává. Ale teď už se přestává bránit. Mohl by ho nakonec zachránit gong. A je konec, rozhodčí ukončil zápas 2 vteřiny před koncem prvního kola. I když Topalský naznačoval rozhodčímu, že ještě může pokračovat dále, tak rozhodčí si všiml, že u těch posledních úderů se tolik nebránil. Neuvěřitelná tečka. Velká gratulace Muradov. Ještě jednou ten nádherný hod a Topalský spadl na lopatky, ale také na hlavu, i když první byla ta rána na lopatky a to možná zachránilo od případného vypnutí. Tak dokonce teďka koukám na profil Muradova, vysílá živě přes svůj Instagram své vítězství. 3000 sledujících, velká gratulace, už se mu to tam hrne. První kola! Na TKO vítězí Bakhmut Mahmoudov. Tak jako v júni v Auto Areně, tak aj dnes opäť stojím v strede oktagonu s víťazom zápasu Mahmudom. Mach, povedz mi, aké sú tvoje pocity bezprostredne po vyhratom zápase? Pocity? Od začiatku mne to nešlo, ale potom začal som rozdýchavať. Neviem, nebo to hubnutie, nebo niečo bolo, ale hlavne som vyhral. A je to tady, pás zostal doma. A teďka zítra odpočineme a pozíčne zase makať. Protože nelíbil som, ja nejsem spokojný s tým zápasem, ale taký byl držák, jakoby. Nikdo říkal, že on slabý, ale on 8krát mistr Bulharska a na mistr světě něco dokázal.
A já jsem nic nedokázal, jenom jsem šampion XFA, nejlepší český slovenský organizace, mě dostačí. Ak pověš potom to, že jsi nic nedokázal, tak já už nevím. V každém případě mach, takisto jako jsem se pýtal všetkým, pýtám se aj teba. Ako se ti zápasilo, ak si teda odmyslíme ten začátek před takýmto skvělým publikum tu v Plzni? Jo, hlavně chci vám poděkovat všem vám tady, kdo přišel. Dobrý večer, Plzeň. Mám rád tady zápasit Praha, Plzeň, Česko, mám rád. A moc vám všem děkuji, že já jsem cizinec a já jsem tady doma. Já jsem Uzbek, ale Čech jsem, uzbecký Čech jsem. Moc vám všem děkuji a ještě můžu, tak dáš otázky a potom všem poděkuji. Ne, kludně, choď, co chceš, toto je tvoja chvíla právě teraz. Děkuji, tak chci poděkovat svým trenérům, protože, jak říkám, to není moje práce. Co vidíte tady, po každém rostu, neříkám, nebudu vymluvat, cítil jsem dobře, ale soupeř taky nebyl sráč. Chci poděkovat MMA Monster, Lukáš Barta, MMA Poznání, Ankos, Karol, Fiji, Karol Feferunka. Moc vám všem děkuju, protože o mě starají a tady po každé, jak vyhrám, mám to jejich práce. Není to moje. A ještě chci poděkovat svým sponzorům. Je to Golfinger z Praha, Tomáš Ptáček, Slávek Kolář, Lukas Diesel, Vahej Bratis. Můžu plakat tam ještě, všichni sponzory nevidím. Jo, já jsem MTF. Otevři. Počuva, a ty tak často vyhrávaš, že už by si sa ich mohol naučiť naspamäť. V každom prípade ďakujeme všetkým tvojim sponzorom, ktorí dnes prišli, ktorí ťa podporujú. A my samozrejme tlieskame. Dámy a páni, toto je víťaz. Mahmud Mahmuradov! Chci poděkovat svým rodině. Omlouvám se, musím pozdravit rodinu. Tohle ten opásek pro moju maminku. Máma, papa, já vás ľúbim, brat. Je to pobeda dla vás, dla mojej strany, dla mojho národa. Всем большое спасибо, кто меня поддерживал. Кто не со мной, кто против, вам тоже спасибо. Меня никто и ничего не остановит, кроме Всевышнего. Моц вам всем дякую. А хочу еще одно подяковать. TMT, MTFP, Sport Invest. Моц вам дякую. А веселый брашко. Ники моц. Омлувам се. Я сам факт не сам спокойный своим виконом, але мы сме выиграли. Дякую всем, кто делал XFN. Всем дякую. На будуце. Мы се самозрейме Мах повышил, а яко модератор. Pretože mu to s mikrofónom ide výborne, no ale ja už opäť odovzdávam slovo môjmu kolegovi Jakubovi, pretože ten nás pre nás nejakú novinku. Petře, díky. Další veľké vítězství podání Mahmuda Muradova. V tuto chvíli s celým svým týmem, tady MMA Ankos a MMA Monster. Současný držitel pásu X Fight Night ve střední váze. A těšíme se Macha. Na Macha při dalších gala večerech.